Strana 51, cvičení 3E, přečteme si zadání. Narýsujte rovnoramený trojuhelník JSK, jehož obvod činí 25 cm a délka strany JS rovná se 8 cm, délka strany JK rovná se 8 cm. No ale já umím narýsovat trojuhelník, jenom když znám všechny tři strany. A já tady znám jenom dvě, No, nevadí, to nějak vypočítáme. Začneme náčrtkem, ono se to začne nějak ukazovat. Tak, trojuhelník má být ale rovnoramený. Tak pozor, co to je rovnoramený? Ramena dvě. Aha, dvě stejně dlouhé strany, a ta třetí je jiná. A teďka já tady znám strany. Je S, je K. Aha. A tady je dvakrát je, a tady, jo, tohle jsou vlastně ty dvě stejně dlouhá ramena. Takže je bude tady nahoře, je s 8 cm, je k 8 cm, a já vlastně neznám tuhle tu stranu SK. Tak to musím nějakým způsobem dopočítat. Ale znám obvod. Malé o rovná se 25 cm. No, k čemu mě to bude? No, tak dál. Znám vzoreček pro obvod. To je součet všech jeho stran. Čili to je v, naší, v našem případě délka strany s, tu znám, plus délka strany JK, tu také znám, plus délka strany, délka strany SK, tu já neznám. Tak, jak tohle to vypočítat? Zase se mi to nějak moc nejeví. Tak já do toho aspoň dosadím. 25 cm rovná se 8 cm, to je délka tahle, téhle té strany, plus délka, toto je také 8 cm, plus ta strana, kterou neznám. A už se mi to, už, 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 už jo. Dokážu to. Jenom když si Představím ten obvod jako rozvinutý, jako jeden, jednu dlouhou úsečku, která je 25 cm. Já znám 8, znám 8. Takže když z těch 25 odečtu 8 a potom ještě 8, tak dostanu tady délku té, té strany SK. Takže jaký, jak jsem si to tady ukázal? Z těch 25 cm ubereme. Nejdřív 8 cm, a potom 8 cm. A to je ta délka strany SK. Tak, 25 minus 8 rovná se 17, minus 8 rovná se 9. Délka strany SK rovná se 9 cm, takže já tady mohu napsat 9 cm. No a můžeme se pustit do konstrukce, kterou provedete sami ale já vám tady napíšu takový postup, který vypsát nemusíte, ale abyste věděli, jak máte postupovat. Takže za prvé narýsujete úsečku SK 9 cm. Tak, potom budete pomocí kružnic hledat bod J. Takže jedna kružnice, kružnice K, bude mít střed v bodě S. A bude mít poloměr 8 cm. Takhle. To bude K. A druhá kružnice, ta se bude jmenovat M. Ta bude mít střed v bodě K. A poloměr také 8 cm. Tak, to. S... Když budete mít jednou v kružitku 8 cm, tak z jednoho bodu a potom z druhého bodu. Tak. Když se vám ty kružnice protnou, získáte bod je. No a potom už budete dorýsovávat stranu je a stranu je k. No a tím úspěšně narýsujete trojuhelník, rovnoramený trojuhelník je. SK. Tak, rovno ramený trojuhelník, ten jsme už někde někdy rýsovali. Já si myslím, že takhle podle tohohle toho postupu to zvládnete nyní už sami.